Milí posluchači, je pátek 19.1.2024 a já bych vám chtěla pustit převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, lídra SPD, s názvem Co přesně znamená vládou navrhovaná korespondenční volba. Je to opravdu velmi závažná věc, tak bych doporučovala, abyste si to opravdu poslechli. Je to delší, ale je to velmi, velmi důležité pro naši budoucnost. Takže to bych vám pustila jako první a nakonec uslyšíte reportáž, kterou už jsem přeložila z italské televize. Je to reportáž na téma Hmyz na talíři, velice se to zde znovu ujalo jako téma, protože od 29. prosince je to povolené na celém území Evropské unie, takže se to týká nás všech. A ta reportáž, kterou vám zde pustím, tak ta proběhla 17.1.2024, tedy tuto středu v pořadu Fuori dal Coro. Není to jen argumentace taková, jakože se nám to hnusí, toto jídlo, jaké to má ještě vedlejší aspekty zdravotní a tak dále, alergie, tak to zde momentálně řešit nebudeme, ale vidíte, co se děje, zemědělci stávkují a tak dále a ta továrna s hmyzem, ta továrna, která má produkovat moučku na užití pro zvířata i pro lidi, se nachází v kraji, kde pod tíhou evropských nesmyslů zkrachovalo 2600 farem, jak se dozvíte. Takže vám přeji pěkný poslech. A nyní tedy ten první převzatý pořad, je to pořad čerstvý, byl dán na YouTube Tomia Okamury před hodinou, tedy okolo 16. hodiny 19.1.2024. Vážené dámy a pánové, dnes máme před sebou vládní návrh zákona na zavedení korespondenční volby, který účelově porušuje českou ústavu. Je to jasné veřejnosti i odborníkům. Hned na úvod si můžeme také položit otázku, qui bono, komu ku prospěchu. A i hned na úvod dávám návrh na zamítnutí v prvním čtení jménem poslaneckého klubu SPD, takže se o mém návrhu bude hlasovat hned po skončení prvního čtení. Předložený zákon není v souladu s naší ústavou a s listinou základních práv a svobod. Hnutí SPD proto zavedení korespondenční volby nepodpoří. Korespondenční volba je pro současnou fialovou vládní pětikoalici evidentně větší priorita než ekonomický a politický stav naší země. Já jsem tady v úterý navrhoval řadu bodů, které jsou prospěšné pro občany České republiky a všechny tyto body poslanci Fialovy vládní pětikoalice zamítli. Zamítli to ve jménu toho, že chtějí změnit volební zákon a prosadit korespondenční volbu. Takže co jsem navrhoval? Můžu poprosit o klid zase? Kolegové, kolegyně, opakovaně vás vyzývám ke klidu. A evidentně toto nereflektujete. Prosíme, berte v potaz, že pan předseda Okamura má také nárok na klid v sále, aby mohl přednést svůj projev. Prosím. Tak, já jsem tady navrhoval v úterý mimořádné body, jako například řešení nedostatku, dlouhodobého nedostatku základních léků. Fialovou vládní pětikoalic to nezajímá, takže můj bod zamítli, přestože tady byl přítomen minister zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09. Navrhoval jsem v této souvislosti i bod rušení lékařských pohotovostí, které vládní koalice chystá. To znamená, my jsme samozřejmě proti tomu rušení těch lékařských pohotovostí a opět jste mi to zamítli.
Navrhovali jsme tady zvýšení příspěvku na péči pro zdravotně postižené spoluobčany, kteří jsou v zoufalé situaci. Navrhovali jsme tady další a další zákony, mimo jiné i předřazení zákona o referendu, protože zákon o referendu z pera SPD už tady leží 2 roky a ostatně už tady leželi v minulém volebním období. A zrovna mimochodem je otázka, zdali si lidé přejí korespondenční volbu občanů ze zahraničí, kteří tady často s námi nikdy nežili, neumí česky, ani tady neplatí daně. To nehovořím o českých občanech, kteří tam třeba krátkodobě pracují, anebo pracují tam, vrací se do České republiky a tak dále, nebo tam studují. Tady mluvíme o těch českých občanech, kteří tady vůbec s námi nežijí a nikdy ani nežili. Jako mají často dvojí státní občanství, mají dvojí státní občanství. A takže zamítli jste i předřazení zákona o referendu. Já jsem chtěl, aby právě o té korespondenční volbě mohli lidé hlasovat v referendu. Chtěl jsem, aby mohli hlasovat i o dalších záležitostech, ale pro vás jsou prostě priority. Já jsem tady navrhoval, aby jsme tady řešili věci jako drahé energie, aby se tady řešili drahé potraviny, jakým způsobem se s tím vláda chce teda vypořádat. Zdražuje se dálkové teplo, vodné, stočné se všem občanům zdražuje. No a Fialovy vládní pětikoalici je to úplně jedno, všechny moje návrhy jste zamítli a prosazujete tady pro asi priorita prostě korespondenční volba. No a já jsem chtěl říct na úvod, že pro SPD jsou prioritou čeští občané, aby měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. To znamená, my jsme tady navrhli v úterý body, aby lidé měli více peněz, aby se cítili bezpečně a Fialova vláda, je to vláda ODS, Pirátů, TOP 09, STANa, KDU, ČSL, to zamítli a teď tady máme před sebou už druhý den, se tady bavíme o zavádění korespondenční volby pro lidi, pro občany žijící dlouhodobě v zahraničí, kteří tady často ani neplatí daně, mnoho z nich, protože tady nikdy ani nežili, nežijí a neumí ani česky. Tak tohle to je potřeba říct na úvod, jaké jsou priority Fialovy vládní pětikoalice a jsou to jiné priority, než prosazuje hnutí SPD. Jak jsem říkal, tak předložený zákon, ten zákon, jak je předložený Fialovou vládní pětikoalicí, tak není v souladu s naší ústavou. A na ty problematické body, na ten problém s návrhem korespondenční volby v tomto smyslu, ať to byl ten předešlý senátní návrh z pera poslanců vládní pětikoalice, senátorů vládní pětikoalice, tak je to i tento poslanecký návrh, tak v podstatě o tom hovoří i ty nejrenomovanější čeští ústavní právníci a jsou k tomu kritičtí, jako je třeba profesor Aleš Gerloch, emeritní děkan Právnické fakulty Univerzity Karlovy, nebo je to docent Zdeněk Koudelka, ústavní právník z Masarykovy univerzity a další. Takže potvrzují tyhle ty názory. Není to názor SPD nebo Okamury nebo opozice, jsou to názory nezávislých, renovovaných ústavních právníků. A vyplývá z toho jasná věc, že Fialova vládní pětikoalice, protože vám plně věří už pouze 3% českých občanů podle průzkumu Sociologické centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd, tak vy zoufale hledáte hlasy, kde můžete místo, abyste začali dělat něco pozitivního pro občany. No ono to moc nejde, abyste dělali něco pozitivního pro občany, protože přesně, jak se říká, ryba smrdí od hlavy a v čele stojí totálně neschopný premiér Fiala, který lže jak tiskne. Zrovna jsem dával včera na své sociální sítě ten jeho rozhovor s Rejem Korantengem v televizi Nova, kde ještě před několika měsíci říká, že nebudete zvyšovat daně. A opakuje to v tom pořadu několikrát. Říká tam, nebudeme zvyšovat daně ani živnostníkům, ani nikomu, ani lidem. Tam opakuje v televizi Nova v rozhovoru s Rejem Korantengem premiér Fiala. Lhář prolhanej. Politický podvodník. To prostě tak. Teď mi říká poslanec ODS trošku úcty. Trošku úcty k tomu, pane poslanče, bohužel teď si nevybavuju vaše jméno. Pardon, jak se jmenujete? No,
a nechce mi to říct teďka. No tak, tak hlavně, že máte odvahu, mi tady říká poznámky a pak prej to je jedno. Mně to jedno není, proto se ptám. Protože, pane poslanče, i když si... Jo, tak poslanec Krejza to tady říká, ano, že je to jedno. Oslovujte pana poslance. Máte pravdu, prosím, takže prostřednictvím, děkuji. Ano, máte pravdu. Takže pan poslanec Krejza, a vy jste poslanec, teď už jsem si vzpomněl, z Litoměřic, jestli si pamatuju dobře, tak pan poslanec Krejza říká, že ty věci, o kterých já teď říkám, že jsou naše priority, že je to jedno. Že je to jedno. A že je jedno, že premiér Fiala tady lže lidem, je to váš premiér za ODS, protože jste pan poslanec Krejza z ODS, prostřednictvím tedy paní předsedající, jste poslancem ODS, pan poslanec Krejza z Litoměřic. A mně nepřipadá, že je to jedno, že ODS obelhala celou Českou republiku a že váš premiér Fiala ještě před několika měsíci v televizi Nova v rozhovoru s Radim Korantengem tvrdí opakovaně na opakovaný dotaz, všichni se můžou podívat na můj Facebook, ale to video jako absolutně koluje, že jo, po celé republice, že říkal, že nebudete zvyšovat daně a pak plošně všem lidem zvýšíte daně. Jo, no tak buď neví, která by je, anebo lže přímo už záměrně, jedno nebo druhé, ale já myslím, že není opravdu dobré, aby takovýhle neschopný premiér vedl Českou republiku, ale ODS na něm trvá, ODS trvá na tom, aby byl premiérem Petr Fiala, takže chápu, že bráníte premiéra Petra Fialu a tyhle ty jeho výroky, které říkal ovšem jménem celé vládní pětikoalice. Pojďme dál, co se týče zákona o korespondenční volbě. To největší úskalí vidím v požadavcích, které Ústava a Listina základních práv a svobod klade na volby a samotné hlasování. Ústava říká, že například volby do poslanecké sněmovny se konají tajným hlasováním na základě všeobecného, rovného a přímého volebního práva. Z ústavy vyplývá požadavek, aby za prvé byla volba osobní, za druhé má být zaručená tajnost hlasování a volba má být svobodná. A tady bych ještě na úvod řekl, že ten argument, který slýchávám, je, že korespondenční volba existuje v nějakých jiných zemích, nebo ve spoustě zemích. Tak na úvod si řekněme, že ten zákon o té korespondenční volbě je v každé zemi trochu jiný a je také v každé zemi trochu jiná ústava. Často úplně jiná. To znamená se zásadními rozdíly. To znamená i ten plošný argument, že jinde to je, ale už vládní pětikoalice účelově nedořekne, že je to tam jinak v různých variantách, tak to je typický manipulativní vyjádření. Mimochodem, Česká republika je podle mých informací poslední zemí, která nemá zákon o referendu v rámci Evropy. Takže to, když teda bych šel na tento argument, tak proč jste proti zákonu o referendu, který tady SPD dlouhá léta prosazuje? Ale protože jsme sami a v tom smyslu, aby ten zákon o referendu se mohlo hlasovat i o mezinárodních smlouvách a tak dále, tak samozřejmě je potřeba ústavní většina a tu samozřejmě SPD nemá tady. Takže referendum, které je ve všech ostatních zemích, tak to nechcete. A teďka tady argumentujete korespondenční volbou, která notabene zdaleka není, anebo není ve všech zemích, ve všech demokratických zemích a navíc i v těch zemích, kde je, tak to provázejí různé, můžou to v některých zemích to provází různé problémy. Takže tady, proč o tom hovořím, protože já mluvím o tom konkrétním návrhu Fialovy vládní pětikoalice, o tom mluvíme tady na korespondenční volbu, zdali je nebo není v souladu s ústavou. O tom je tady řeč. A to není. Takže to je ten problém, takže i to, že argumentujete tím, že to v některých jiných zemích je, tak to je lichý argument, protože tam to bezesporu zřejmě s tou ústavou evidentně je v souladu s tou jejich ústavou ten zákon. Ale tady je problém, že ten český návrh, ten, co podáváte vy, není. A o tom je na úvod celá debata. Jo? A o tom celou dobu hovoří SPD, i v médiích o tom hovoříme celou dobu, i při diskuzích s veřejností. K tomu bych ještě dodal, což ústava ani listina neříká, listina základních práv a svobod, ale zcela zřejmě se to předpokládá,
že má existovat co největší důvěra v celý volební proces od začátku do konce. To znamená od toho, kdo je uznaný jako oprávněný volič, až po přepočet hlasů na mandáty. Tento proces má být verifikovatelný a má být, řekl bych, pro každého pochopitelný a bez nějakých větších pochybností. U korespondenční volby, na rozdíl od volby normální, kde je člověk sám za plentou, mohou být i další lidé. Soudy mnohokrát soudili a odsoudili kupčení s hlasy. Návrh Fialovy vládní pětikoalice tedy jednoznačně usnadní obchodování s hlasy. V ústavě jsou naprosto jasně napsané hodnoty, které mají volby splňovat. A my se tady přitom na základě návrhu poslanců vládních stran zabýváme tím, že pro tisíce lidí ústavní pravidla nebudou platit. Jak chcete zavést korespondenční volbu pro Čechy v zahraničí a zároveň pro ně zachovat tajné hlasování? Plenta ve volebních místnostech nestojí jen tak pro nic. Volič za ní vazuje lístek do obálky mimo jiné proto, aby nikdo neviděl, pro jakou stranu či kandidáta hlasuje a nebyl ovlivňován. Říkáte, že chcete umožnit ulehčit lidem v zahraničí volit. V praxi to znamená jediné. Diskriminujete občany České republiky. Normální občan naší země musí do volební místnosti. Zavádíte institut, kdy pár vyvolených tohle absolvovat nemusí. Zde je porušena ústavou vyžadovaná rovnost. A opět na tento moment poukazují i ty ústavní právníci. Přesně na tento moment poukazují ústavní právníci, o kterých hovořím. Ale i další. To znamená, že v ústavě je napsáno, že volby mají být rovné. Ale vy vytváříte vlastně protiústavní nerovnost. Protože kdyby vstoupil v platnost váš návrh zákona o korespondenční volbě, tak čeští občané, kteří volí v České republice, mají jenom jednu možnost volby. A to je ta stávající, to znamená, jdete za plentu a tam vložíte volební lístek do obálky a ten dáváte do urny. No ale vy pro občany v zahraničí vytváříte možnosti dvě, protože mají možnost, jako tomu je v současnosti, volit na českých zastupitelských úřadech, kde to probíhá podobnou formou, ne stejnou, ale podobnou formou ty volby, že jsou tam zvláštní volební komise a také jde prostě občan za plentu a volí. A vy vytváříte variantu druhou a to je ta varianta korespondenční volby. Takže tady je narušená ta ústavou garantovaná rovnost a dochází vlastně k tomu ústavou, v podstatě je to protiústavní, k tomu, že je zvýhodněna jedna skupina občanů a to znamená Češi žijící v zahraničí. Takže tohle je moment, který je protiústavní a to je samozřejmě špatně. K dalším samozřejmě argumentům se postupně dostanu. Tvrdíte, že korespondenční volba ze zahraničí v úvozovkách nakopne volební účast. Umožní lidem snadno vykonávat jejich právo, ušetří čas i peníze a navíc už dlouho existuje v řadě západních zemí. Tak nějak zapomínáte na fakt, že tahle forma voleb byla nejen vždy zpochybňována, ale ve Francii ji pro podvody zrušili. V Rakousku opakovali prezidentské volby. To je váš cíl? Podvádět u voleb? Vaše argumenty jsou směšné. Navíc v různých zemích jsou různá znění ústavy a různé úpravy korespondenční volby. Takže nelze paušalizovat. Nemějte mi za zlé, že budu citovat vaše nejhloupější argumenty. Předsedkyně sněmovny paní Pekarová Adamová z TOP 09 řekla, cituji, je neuvěřitelné, že tak přirozená věc jako právo na účast ve volbách je tak dlouho našim krajanům odpíraná. Hnutí ANO a SPD se tomu všemožně snaží zabránit. Konec citátu. Paní Pekarová je zákonodárce, volený politik a je tak nevzdělaná, že netuší, jak probíhají české volby? Je malá nepatrná naděje, že něco o volbách ví, pak ale lže. Ať je nevzdělaná nebo lhářka. Obojí je smutné zjištění. Českým občanům žijícím v zahraničí právo na účast ve volbách nikdo neodpírá. V případě sněmovních a prezidentských voleb mají možnost volit z ciziny, a to přímo na velvyslanectvích i na řadě konzulátů.
Tento proces je možná pro někoho komplikovanější. Na druhou stranu, volby se nekonají každý měsíc. Jde o poměrně výjimečnou událost, při níž má občan šanci rozhodovat o budoucnosti své země. Je také na místě položit si otázku. Pokud si Čech žijící v zahraničí během voleb neumí udělat čas na to, aby řádně volil podle současných pravidel, jde o chybu v systému nebo spíš o svobodnou volbu daného Čecha nevolit? Samo ministerstvo vnitra si je vědomo protiústavnosti svého návrhu. A ve své zprávě o korespondenčním hlasování píše, cituji, a znova zdůrazňuji, že to píše samo ministerstvo vnitra, úředníci ministerstva vnitra, píší ve zprávě o korespondenční volbě, cituju. Na druhé straně sebou zavedení korespondenčního hlasování přináší též některá rizika, píše se ve zprávě ministerstva vnitra. Nejpodstatnějším z nich je nemožnost zajistit ústavně garantovanou tajnost hlasování, protože volič provádí hlasování v takzvaném nekontrolovatelném prostředí mimo volební místnost. Není proto možné garantovat, že nehlasuje pod nátlakem jiné osoby, tomu se říká family voting, nebo že se nejedná o kupčení z hlasy, a tedy, že hlasování probíhá svobodně a tajně. Toto riziko lze výrazně omezit pouze tím, že je korespondenční hlasování umožněno jen vybrané skupině voličů, zatímco v případě univerzálního zavedení riziko významně roste. Další riziko, a stále cituju ze zprávy ministerstva vnitra, další riziko představuje přeprava listovní zásilky, jejíž doručování není pod kontrolou státních orgánů ani voliče, ale je zcela závislé na soukromoprávních subjektech. Tím dochází k narušení bezprostřednosti hlasování, což lze považovat za ústavní problém spočívající v takzvaném outsourcingu realizace volebního práva. Realizace volebního práva jako takového bude vystavená nahodilosti doručování listovní zásilky držitelem poštovní licence. To je stav v demokratickém právním státě obhajitelný pouze vyvážením jinými zájmy podstatnými pro výkon volebního práva. Korespondenční hlasování sebou též přináší jako doplňková forma hlasování zvýšené finanční náklady a zvýšení administrativní zátěže pro volební orgány. Konec citátu ze zprávy ministerstva vnitra. Takže ministerstvo vnitra samo o sobě skonstatovalo, úředníci, odborní aparát ministerstva vnitra, že korespondenční volba je u nás takto, jak to podává vládní koalice, protiústavní. Což považuji opravdu úplně za skandální. A znova říkám, ještě přečtu jednou tu větu, co říká ministerstvo vnitra ve zprávě, ministerstvo vnitra vládní, ale ti úředníci, ti odborníci, kteří psali tu zprávu, tak to tam napsali popravdě. A napsali, že nejpodstatnějším rizikem z nich, z těch rizik, je nemožnost zajistit ústavně garantovanou tajnost hlasování. Takže samo vaše ministerstvo vnitra píše, že váš návrh zákona je protiústavní. Já myslím, že je to opravdu úplně skandální, co tady předvádíte. V té vaší touze udržet se u moci za každou cenu, když už vám nevěří drtivá většina občanů. Porušujete ústavu. Ohýbáte zákony. Je to opravdu šílená situace. Okradli jste lidi. Doslova okradli, protože jste slibovali, že nebudete zvyšovat daně. A premiér Fiala to opakoval ještě před několika měsíci v televizi Nova. Takže vy jste doslova okradli všechny občany České republiky a doslova jste je podvedli a obelhali jste je. Tak já nevím, proč děláte takovou politiku. No a kdybyste takovou politiku nedělali, tak potom byste možná nemuseli porušovat ústavu a ohýbat zákony tak, abyste scháněli voliče všude možně. Voliče, kteří v tuto chvíli neexistují. Neexistují v tuto chvíli. Proč o tom říkám? Proč to mluvím? Protože ruku v ruce s touto novelou s tím zákonem o korespondenční volbě tady podáváte, a už je to v prvním čtení, také novelu zákona o nabývání státního občanství. A
už je to v prvním čtení tady. Taky to podáváte poslaneckým návrhem, aby to bylo co nejrychleji, právě souběžně s tou korespondenční volbou. A já na to upozorňuji, upozorňoval jsem na to včera, i když jsem vystupoval v médiích, a jsem rád, že už si toho všimli někteří novináři, tak doufám, že se o tom bude hodně psát, protože vy v tom zákoně o nabývání státního občanství posouváte tu hranici pro potomky českých imigrantů, respektive imigrantů Čechů, kteří imigrovali do zahraničí, tak tu hranici posouváte až na čtvrtou generaci potomků těchto imigrantů. To znamená lidé, kteří reálně v Čechách, České republice nežili třeba 80 let, nežijou v České republice. 80 let. Neumí vůbec česky, což se ale týká i současné situace v mnoha případech. Ale vy vlastně chcete dávat občanství na základě jakéhosi prohlášení, je to uvedeno v tom zákoně, lidem až do čtvrté generace potomků českých imigrantů do zahraničí, kteří tady nikdy nežili, nikdy tady neplatili daně, neumí ani slovo česky, a vy těmto lidem chcete dávat občanství. Jenom protože sháníte voliče, kde můžete. My jsme zásadně proti. Protože podle mého názoru bychom neměli rozšiřovat okruh lidí, kteří mají ovlivňovat životy nás v České republice. Nás, co žijeme v České republice, platíme tady daně. A podle mého názoru, a umíme česky samozřejmě taky, a musím říct, že o tom nemluvím samoučelně, protože už si umím představit, jak zase poslanci vládní pětikoalice by chtěli napadat tady to, co říkám. No jenže on to říkají ti ústavní právníci, o kterých se hovořil třeba docent Koudelka z Masarykovy univerzity, upozorňuje na ten moment. A velice hezky, jeden z těch argumentů, on k tomu napsal takový odstavec celý, tak tam říká, že z hlediska jeho ústavního právníka říká ten moment, že vlastně my, voliči, co tady žijeme, tak jsme odpovědní za tu svoji volbu, protože budeme nést následky té volby. Protože samozřejmě, a ty volby dopadnou tak nebo onak, protože tady žijeme, tak samozřejmě se při té volbě rozmyslíme tak, že samozřejmě zvažujeme, kdo tady bude vládnout, kdo udělá ty koalice, jakým způsobem ta Česká republika bude fungovat. Ale ti lidé, kteří žijou v zahraničí, notabene, když chcete vytvářet ještě nové české občany, tak oni vlastně nemají žádnou odpovědnost za tu svoji volbu. A to mi připadlo i docela zajímavý právní argumentace ústavního právníka, renomovaného. A je to pravda. Proč mají rozhodovat o životech v České republice lidi, kteří tady vůbec s námi nikdy nežili, nežijí, nebudou žít, neplatí tady daně a neumí ani česky? Pochopitelné je to v případě občanů, kteří třeba krátkodobě pracují v zahraničí, studujou tam, no tak tam ta možnost je, na těch konzulátech a ambasádách, takže tam to problém není. Ale rozšiřovat ten okruh tak, jak vy chcete, takže kdo chce, tak prostě volit může, krátce řečeno, a volby nejsou každý den. Ale prostě rozšiřovat ten okruh těch voličů a udělovat české státní občanství prostě jenom protože vládní koalice schání voliče, tak to si myslím, že je špatně. Když to naši experti kalkulovali, pak se rozšíří ten počet těch držitelů státních občanství, pakliže by si požádali všichni na tu čtvrtou generaci, tak to může být až 1 200 000 lidí navíc. Samozřejmě zdaleka ne všichni určitě takové možnosti využijí, to je přeci jasné, ale může to být až 1 400 000, je to čtvrtá generace, 1 200 000, je to čtvrtá generace. To znamená, to může být až čtvrtina, pětina voličů, stávajících voličů v České republice. No tak tímto způsobem, že Fialova vládní pětikoalice chce opravdu v podstatě zmanipulovat volby a zmanipulovat vlastně politickou situaci a politické vedení České republiky, tak aby se udrželi u moci, to já,
to já považuji za úplně nevídané, co už vaše vláda předvádí pro to, abyste se udrželi za každou cenu u koryt. Takže z tohoto pohledu, já už jsem přes 14 dny v televizi Nová, jsem jako první, jsem přišel s tím návrhem a jsem rád, že v tom stejném pořadu místopředseda Simony Havlíček říkal, že pan Okamura má dobrý nápad a že je to zajímavé. Když jsem říkal, ať vládní koalice posune účinnost toho zákona na korespondenční volbu až na rok 2026, to znamená po volbách do poslanecké sněmovny, které budou již příští rok. A tím by vládní koalice samozřejmě, alespoň tento moment, by samozřejmě by ten argument nějakým způsobem oslabila. To ale vládní koalice udělat pochopitelně nechce, protože vaším účelem není demokracie, ale ohnout volební zákon. A na úkor samozřejmě českých občanů žijících v České republice. Samozřejmě za nás říkám, my bychom rádi byli součástí příští vlády a pakliže by se vám podařilo prosadit ten zákon o korespondenční volbě, tak my ho zrušíme. My budeme navrhovat a budeme prosazovat zrušení toho zákona. Takže to je stanovisko SPD k této věci. No a když už jsme si teda řekli, že vládní koalice tímto návrhem porušuje ústavu, ale ještě o tom budu mluvit i o dalších argumentech, tak dokonce i ministerstvo vnitra samo sobě zkonstatovalo, že korespondenční volba je u nás protiústavní. Tak co vy vládní poslankyně a poslanci na to? Porušíte tedy ústavu nebo ne? Já vím, že ten dotaz je poměrně marný, za odpověď známe. Ano, porušíte ústavu. Chcete porušit ústavu. Chcete za každou cenu oslabit voliče v České republice a oslabit volební systém a důvěru v demokracii. No a já jsem vám ale chtěl taky říct, jak byste to měli udělat správně. Už jsem to říkal i v médiích. Protože jedinou správnou cestou v tomto případě je pro Fialovu vládní koalici je změnit ústavu. Pro Fialovu vládní koalici. A napsat, že volby nejsou tajné a že je třeba legální nakupovat hlasy. S takovou změnou by ovšem SPD samozřejmě nesouhlasilo. Ale je to tak, že aby ten váš zákon nebyl protiústavní, tak je potřeba nejprve změnit ústavu. Na to ale nemá vládní koalice ve sněmovně většinu. Takže ústavu změnit nemůžete, tak rozhodli občané ve volbách, že sama vládní koalice ústavu změnit nemůže, přestože byste to chtěli, evidentně, ohnout i ústavu. Tak navrhnete protiústavní zákon a natvrdo ho tady bezskrupulózně chcete protlačit, přestože jsem přesvědčen o tom, že většina občanů České republiky korespondenční volbu nechce. No a na to by bylo dobré také vyvolat referendum samozřejmě. Ale to vy také nechcete. Takže to je opravdu neuvěřitelná situace, jakým způsobem se Fialova vládní pětikoalice brání demokracii, jakým způsobem jste proti demokracii, jakým způsobem jste antidemokrati. A tady platí to přísloví, které často vidím, že ho někdo v souvislosti s vaší vládou cituje, že největším odpůrcem demokracie jsou ti, kteří o ní nejvíce křičí. A to jsou přesně představitelé Fialovy vládní pětikoalice, ale premiér Fiala, paní Pekarová Adamová, pan Rakušan, předseda STAN, neustále vykřikuje o takových věcech. Jo, takže to je přesně ono. Jak jsem už včera říkal, po ovoci poznáte je. Po ovoci poznáte je. Takže taková je situace. Proč je dobré volit jako nyní za plentou? Volič je za ní sám. Nikdo mu nesmí koukat přes rameno, jak volí. To je tajná a svobodná volba, která vám ve vládě evidentně vadí. V momentě, kdy bude možné volit tak,
že volič hodí hlas do obálky doma, volič zahraničí, pak už to není volba tajná a svobodná, protože za jeho zády, nebo i za mými zády, kdybych volil v zahraničí, může stát třeba někdo, kdo vyvíjí nátlak nebo jiné metody přesvědčování. Princip svobodné a tajné volby je porušený. To je tak jednoduché, že si troufnu tvrdit, že to chápe každý člověk. Z nějakého důvodu to ovšem nechápe předsedkyně sněmovny paní Pekarová Adamová z Fialovy vládní koalice. TOP 09. Bylo by férové, aby vládní koalice na rovinu řekla pravdu. Tedy, že nechcete tajné a svobodné volby, chcete možnost hlasy nakupovat, manipulovat s lidmi a proto chcete změnit ústavu, to by byl ten férový postup, změnit ústavu a ústavní požadavek na tajnost a svobodu voleb, že to chcete zrušit. Protože to je princip vašeho zákona. Ale vy to děláte protiústavně, aniž měníte tu ústavu. Samozřejmě, my jsme byli proti takové změně, to tady snad, já to radši neopakovaně zopakuju, protože mě tady když jsem šel do sněmovny, tak mě tady odchytila kamera pořadu 168 hodin České televizi a nechci teďka mluvit o obsahu, ale to jsou právě ti odborníci na to, že vždycky něco vystřihnou, tak aby to vyznělo vždycky negativně pro opozici a vždycky, aby to bylo pozitivní pro Fialovu vládní pětikoalici. Takže teď nevím, jestli už jsem tam vyřešil ten bossing, co tam dělala paní Friedrichová, jak tam jí z toho obvinili ti zaměstnanci, ještě dělá bossing, nebo už to nedělá ten bossing, nebo dělá ten bossing, nebo jak to tam je v té redakci. To je taky otázkou, ale reportáž na toto téma se samozřejmě v pořadu 168 hodin nedočkáme. To je přeci jasné. Takže jenom jsem si na to vzpomněl, že když jsou to ty účelové vytrhávání z kontextu, tak to tady máme na to v úzovkách odborníky, podle mého názoru. Takže samozřejmě ten váš zákon, to je samozřejmě další krok k totalitě, ale s tím svobodou názoru a pokud se českými evropským takzvaným liberálům demokracie příčí, což vidíme i na dalších příkladech, mají právo takový názor vyslovit. Strany pětikoalice například nechtějí zákon o referendu, který naopak hnutí SPD dlouhodobě prosazuje. Samozřejmě nikdo neupírá vládní koalici právo na názor zrušit demokracii a nastolit totalitu. Ale za sebe říkám, že budu bojovat do posledního dechu, aby o tom, zda zde zavedeme totalitu a nedemokracii, rozhodli voliči ve svobodných a tajných volbách. Nikoli, aby o tom rozhodovali vaše samozvané elity. Odpusťte mi, ale každý z vás je tu zástupce občanů a nikdo vám nedal mandát k tomu, abyste měnili pravidla voleb. A když mluvím o těch samozvaných elitách, tak mám pravdu, protože ty arrogantní výroky, které uráží občany v České republice, ty předvádí Fialova vládní koalice skutečně pravidelně. Například včera poslankyně hnutí STAN Pavla Pivoňka Vaňková napsala status, mám to tady, a je to jedna věta, napsala status v tomto znění. Chtít referendum v zemi, kde se rok od roku mediální gramotnost obyvatelstva zhoršuje, mi nepřijde jako rozumný nápad. Poslankyně vládního STAN Pavla Pivoňka Vaňková předvedla velkou aroganci vůči našim občanům. Urazila je a udělala z nich hlupáky. Podle ní jsou gramotní asi jen politici Fialovy vládní pětikoalice. To je přesně to, co je STAN Víta Rakušana a co je přesně dikce tak, jak uvažuje a tak, jak jedná Fialova vládní pětikoalice. Vy si myslíte, že jste ty elity, kteří jsou gramotní a občany, o občanech říkáte,
že její gramotnost je nízká, takže vlastně nemají právo, nejsou způsobilí podle vašeho názoru posuzovat situaci v České republice. To je neskutečná arogance. Je to tímto způsobem arogantně urazila občany a udělala z občanů hlupáky poslankyně STAN Pavla Pivoňka Vaňková. Pravda, já ji neznám, ani nevím, jak vypadá, protože jsem ji vůbec nezaregistroval za dva roky tady v sále sněmovny, ale když jsem se na to včera ptal, když jsem těmto neskutečný výrok zaznamenal, tak jsou mi svědky naši poslanci, že mi ukazovali její fotografii a já jsem stejně se mi nepoznal, neznal jsem ji. Jo, jako takže, ale je vidět, že paní poslankyně sice tady v plénu sněmovny vidět příliš není, respektive z mého pohledu vůbec, ale čas na arrogantní psaní a na to, aby urážela občany v České republice a dělala z nich hlupáky, tak na to vládní poslankyně čas má. Takže to jenom, když jsem mluvil o tom, o samozvaných elitách, tak zrovna včerejší příklad. Včerejší příklad, jak o občanech uvažují poslanci Fialovy vládní pětikoalice. No a samozřejmě myslím, že se všichni můžete podívat na moje sociální sítě, jaké jsou komentáře pod tímto příspěvkem. Jak jsem už říkal, sleduje mě na sociálních sítích dohromady 600 000 českých občanů, takže nějaký průřez, nějaký názorový tam je. Nicméně včera těch videí jsem měl hodně a příspěvků, takže samozřejmě to tam mohlo trošku zapadnout, ale komentářů je tam poměrně dost, jsem koukal u mě na Facebooku. Tak, ale i na Instagramu a tak dále. Takže jsem jenom chtěl říct, že tak toto je. Možná to dám i do videa ještě, nejenom jako status, protože mi to připadá jako velice příhodné. Protože potom by samozřejmě se s těmito názory mohlo seznámit i více než 100 000 lidí a to si myslím, že je určitě na místě. A k výmluvám o tom, že chcete zlepšit přístup k volbám, paradoxně mluví i vaše ministerstvo vnitra. Opět cituji ze zprávy vašeho ministerstva vnitra. Cituji. O usnadnění výkonu volebního práva lze samozřejmě uvažovat i u jiných znevýhodněných skupin, kterými jsou voliči ve výkonu trestu, vojáci v zahraničí, zdravotně postižené osoby, anebo voliči, kteří pobývají v době voleb krátkodobě v zahraničí. I když současná právní úprava umožňuje všem uvedeným skupinám hlasování, jeho praktické provedení v jednotlivých volbách mnohdy fakticky znemožňuje voličům účastnit se voleb. Takže tady na tom vidíte, že i ministerstvo vnitra hovoří, ty odborníci na ministerstvu vnitra, ty apolitičtí odborníci, v té zprávě, kterou ty úředníci vypracovali, samozřejmě pravdivě ji museli vypracovat v tomto případě, tak píšou, že samozřejmě vám nejde o žádné zlepšení přístupu k volbám. Vlastně z toho citátu, která si vyplývá, ta účelovost toho vašeho návrhu. Protože vy vlastně nechcete zvýšit volební účast v České republice, kde občané jsou velice dobře informováni o té vaší hruzovládě a nechtějí už Fialovu vládní pětikoalici, ale vy účelově potřebujete najít voliče v zahraničí, kteří samozřejmě tady s námi nežijí, a bezesporu mají méně informací o stavu v České republice než my, kteří tady přímo každodenně žijeme. To je, myslím, zcela zřejmé. I kdyby byl někdo 24 hodin na internetu v zahraničí někde v Americe, tak rozhodně nemůže mít tolik informací a takový náhled do věci, jako ten, kdo tady každý den žije. To si myslím, že je zřejmé a není to nic o tom, kdo je jak vzdělaný nebo a tak dále. Že náš občan si tady může vyzkoušet zdravotní péči v podání Fialovy vládní pětikoalice, kdy jste vzali peníze a nejsou základní léky, jo, a nejsou dostupné základní léky.
a tak dále. Takže to může tady zakusit jenom občan a vyhodnotit si tohleto, tyto a mnoho další věcí, jenom občan, který žije samozřejmě v České republice. Tak, nebo vyhodnotit si je může kdokoliv, ale zažít na vlastní kůži to může samozřejmě jenom ten, kdo tady, to tady zažívá. Odborníci v této souvislosti uvádí mimo jiné tento příklad. V souvislosti k tomu, jak jsem hovořil o tom přístupu k volbám a tak dále. Volební právo ve volbách do Senátu má občan České republiky, který dosáhl věku 18 let. Zákon nestanovuje v těchto volbách překážku výkonu volebního práva, omezení osobní svobody z důvodu výkonu trestu odnětí svobody, a proto volič nacházející se ve věznici má právo volit. Nicméně, vzhledem k tomu, že volební právo musí volič vykonat pouze ve volebním obvodu, kde je přihlášen k trvalému pobytu, mluvíme o volbách do Senátu, nemá fakticky možnost hlasovat v případě, že se věznice nachází mimo volební obvod tohoto voliče. A pokračuju v tom, co píše zpráva ministerstva, že co říkají odborníci. Když to shrnu, tak když je 50 tisíc lidí ve vězení, tak těm Fialova vládní koalice volit nedovolí. A naopak navrhujete zákon, to znamená čeští občané v České republice. A teď nehodnotím, jestli vězení, nevězení, prostě jsou to čeští občany, kteří jsou v České republice a mají volební právo. A naopak vy navrhujete zákon, který má nově dát volební právo lidem s českými kořeny po celé planetě do čtvrtého kolena, do čtvrté generace potomků imigrantů do zahraničí, tedy i těm, co u nás třeba 80 let nikdy nežili a ani neumí česky. Jak víme, je to nápad ukrajinského prezidenta Zelenského, který má pocit, že tím vyhraje volby, pokud je vůbec vypíše. Takže ta inspirace tady je evidentní, ale já vám řeknu, já se nechci inspirovat na Ukrajině. Jo? Tam se inspiruje Fialova ukrajinská vláda. Fialova ukrajinská vládní pětikoalice. Pro vás jsou. Pro vás je Ukrajina na prvním místě. Ale pro nás je na prvním místě to, aby čeští občané měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. Za to tady bojuje SPD. A chceme demokracii a svobodu. Provádíte ukrajinizaci v praxi. Nikdo českému rodákovi nebrání, aby zde s námi žil a dostal občanství. Naopak myslím, že každý rodák je vítaný, ale mají o jakémkoliv směřování naší země rozhodovat lidé, kteří nežijí zde u nás 50 až nebo 80 let a neumí ani česky? Jste normální? Vaše vládní partaje mají tragické volební výhledy. Ale třeba se to změní, protože politika je vrtkavá a možná SPD bude mít zase problémy, my problémy nemáme, ale že zase bude mít na druhou stranu problémy jiná politická strana. Takže to jako nevíme. Ale co vím je, že řada mainstreamových médií už si brousí zuby na to, aby, ne všechny, ale některé ano, takové ty servery některé, aby pošpinili a poplivali SPD a opozici, jak budou moc, protože budou chtít zase, jak to dělali v těch posledních volbách, protlačovat Fialovou vládní pětikoalici. Takže ta kampaň bude samozřejmě ošklivá ze strany médií, ne všech, znova říkám, nejsou to zdaleka všechna média, ale některé ty hodně mainstreamové média, hlavně ty servery, tak ty samozřejmě, a Česká televize samozřejmě taky, ostatně už 9 let jsem nebyl pozván do pořadu Otázky Václava Moravce. Je to 9 let, co jsem tam nebyl pozván, nikdy jsem pozvání neodmítl. Takže jako ta manipulace České televize, ta volební manipulace, ta manipulace s občany, to zneužívání občanů ze strany České televize je opravdu odporné, protože občané povinně platí koncesionářské poplatky a pak jsou tyto poplatky zneužívány politickým a mediálním podvodníkem, jinak se to podle mého názoru nedá nazvat, Václavem Moravcem.
Jo, takže to je prostě můj názor na to, protože není možné, aby předseda parlamentní strany mě schválně nezvali do hlavního diskuzního pořadu právě proto, aby upozadili SPD na úkor jiných preferovaných politických stran. Takže to je prostě mediální podvodník podle mého názoru a já si za tím prostě názorem stojím, ale pálí mě to hlavně z toho důvodu mimochodem, že dochází ke zneužívání koncesionářských poplatků našich voličů a to opravdu není správně, protože naši voliči v podstatě tímto platí propagaci předsedům jiných politických stran, které nevolili a které ani nechtějí volit, ale na druhou stranu musí platit povinně koncesionářské poplatky, takže to je prostě neuvěřitelné, co se tady děje úplně. To je úplně neuvěřitelné, co se děje kolem některých pořadů v České televizi. Na druhou stranu je pravda, že zpravodajství České televize, tady ti redaktoři, co jsou ve sněmovi například, tak jsou féroví a jako myslím, že tu práci mají svoji rádi a snaží se to dělat vyváženě, takže rozhodně nelze paušalizovat. Nelze paušalizovat. Jo, je to velká organizace a jsou tam různí lidé, a takže jsou tam i aktivisti, ale je tam spousta lidí, kteří tu práci mají rádi a nechtějí nikomu nadržovat nebo někomu ubližovat. Takže proto mluvím o tom konkrétním pořadu, mluvím a to samozřejmě je neuvěřitelný, neuvěřitelný. 9 let už mě nepozvali do hlavního diskuzního pořadu České televize, protože Okamurovy názory nesmí být slyšet, názory strany, názory člověka, kterého zastoupení SPD volí více než 500 000 občanů České republiky, tak to je prostě, tak to prostě je. A je to samozřejmě, jak je to možné, tohleto v demokracii. Jo, já už jsem opakovaně vyzýval ministra kultury Baxu z ODS, který má média na starosti a žádal jsem mu o názor, ostatně i zde ve sněmovně, ale jemu je to jedno. Vládní koalici je to jedno, protože vám je demokracie ukradená. Jo? Vám je demokracie platí jenom, když ty lidi souhlasí s vámi. Ale jak? Někdo s vámi nesouhlasí, s Fialou vládní pětikoalicí a s vašimi podporovateli, tak hnedka jsou ty lidi dezoláti, fašisti, xenofobové, rasisti, populisti. No všechno možný jsou, když s váma někdo nesouhlasí. Nebo je dokonce urážíte inteligenci lidí, přímo otevřeně urážíte inteligenci lidí, jako to udělala včera poslankyně STAN Pavla Pivoňka Vaňková. Se omlouvám, že to musím číst, protože já jsem to jméno ani neznal, protože se tady nějak jako neprojevila, takže se na to vždycky musím podívat. Jo, takže ne, že bych měl to, ale jak je to jméno trošku delší a trošku nezvyklé, tak prostě se musím podívat. Takže toto takto je. Takže já, když jsem mluvil o tom, že opravdu mi připadá velmi zarážící podivné, já s tím nesouhlasím, že chcete, aby rozhodovali o směřování naší země lidé, kteří tady nežijí třeba 50-80 let, ani neumí česky, ani tady nikdy neplatili daně, tak prostě samozřejmě ten důvod je ten, že příští rok jsou volby do poslanecké sněmovny a v tuto chvíli vaše vládní partaje mají tragické volební výhledy. To je jediný důvod, proč navrhujete korespondenční volbu. To nemá jiný důvod samozřejmě. Je to jediný důvod, proč to navrhujete. To jste tak sprostí, že kvůli tomu budete ohýbat zákony? Jestli chcete vyvrátit argumenty, že je váš návrh účelový z důvodu vašich nízkých volebních preferencí, vašich vládních stran, tak posuňte účinnost zákona až po volbách do poslanecké sněmovny, které budou již příští rok. A bylo by samozřejmě, to by bylo férové, a samozřejmě by bylo férové i na tuto otázku vyhlásit referendum. Ostatně zákon o referendu z pera SPD tady leží ve sněmovně už 2 roky a vládní pětikoalice ho blokuje. Já jsem se pokoušel zařadit na program schůze už v minulosti. A vždycky jste tento návrh zamítli, že vy nechcete demokracii. Vy chcete
aby lidi přišli jednou za 4 roky k volbám. Teď už chcete vytvářet i další nové české občany, kteří tady ani neumí česky, neplatí tady daně, nikdy tady nežili. No a pak chcete, aby občani drželi hubu a krok a už, aby se v referendu, když porušujete volební program, nemohli vyjádřit. A přitom, jak by to bylo na místě? Že vy jste slibovali, že nebudete zvyšovat daně. A premiér Petr Fiala to ještě nedávno na přímé dotazy moderátora Reje Koratenga v televizi Nova říkal, že nebudete zvyšovat daně. Zopakoval tam několikrát. Nebudeme zvyšovat daně, říkal, nebudeme zvyšovat daně. A Rej Koratenga se ho ještě ptal, opravdu nebudete zvyšovat daně. V tomto smyslu se ho ptal. A on ještě zopakoval, premiér Fiala, že nebudete zvyšovat daně. Takže tady by bylo se na místě zákon referendu. Já chápu, proč se ho bojíte, protože jste obelhali voliče, obelhali jste celou Českou republiku a samozřejmě voliči by vám to v referendu i hned spočítali už během volebního období. Jenže vy chcete za každou cenu udržet, až do konce. Takže vy jste proti demokracii, vy jste antidemokratická pětikoalice a je opravdu tristní na tom třeba to, že ve vládní koalici jsou třeba Piráti, kteří mají v programu referendum, pozor, Piráti mají ve volebním programu referendum, přitom když tady navrhujeme zákon o referendu, tak ani Piráti nepodpoří zákon o referendu. Neřeknou ve vaší vládní koalici, my Piráti to máme v programu, tak prostě podpořte referendum. Ne. Oni taky zradili v plné šíři volební program. Takže samozřejmě to je potřeba také poznamenat. Takže ideální by bylo, aby vy jste vyvrátili ty argumenty, abyste posunuli účinnost toho zákona až od příštího roku. Samozřejmě, my takový pozměňovací návrh připravíme. Takže my takový pozměňovací návrh připravíme, my ho připravíme, aby jsme vám nastavili zrcadlo. Teď mě to napadlo. My ho připravíme a necháme o tom hlasovat, aby jsme vám nastavili zrcadlo přímo v hlasování. A hned pochopíme, jak to chcete. Samozřejmě budeme hlasovat proti zákonu jako celku, to je jasné. Proti zákonu jako celku budeme samozřejmě hlasovat, protože je protiústavní. Ale my připravíme ten pozměňovací návrh, aby platnost účinnost byla až roku 2026. A pak samozřejmě to budeme komunikovat. Budeme to komunikovat a připravíme tam ten pozměňovák a budeme to komunikovat. Tak, my budeme proti, samozřejmě, ale nás zajímá vaše hlasování. Bude nás zajímat hlasování Fialovy vládní pětikoalice nás bude hlasovat. My jsme proti zákonu o korespondenční volbě v tomto smyslu, jak to podáváte. Nás nezajímá ani ta účinnost. Jo, protože my jsme proti. My budeme hlasovat proti. Ale vaše hlasování nás bude zajímat. Takže, protože my nebudeme hlasovat pro protiústavní zákon. I kdyby účinnost byla za 20 let. Proto my nikdy hlasovat nebudeme, protože je to protiústavní, jak upozorňují i odborníci. Takže, ale to bychom mohli, no my to ještě projednáme na klubu, ale ten nápad se mi líbí, takže my připravíme pozměňovák a posuneme datum účinnosti. A teď uvidíme, o co koalici přesně jde, my to víme, ale teď to bude červené na bílém, o co vám jde. O volby do poslanecké sněmovny příští rok. Protože nemáte hlasy, že jste to spackali a vaší vládě lidé nevěří. Takže tady to bude to po ovoci poznáme je. To je přesně ono. Takže to je ono a já si to poznamenám hnedka, protože ještě jsem samozřejmě jenom na začátku svého vystoupení, že jsem se nedostal ani nikam dál. Takže pozměňovací návrh a to je posunutí účinnosti. Účinnosti, aby jsme si nalili čistého vína tady hnedka před veřejností. Tak, takže to mám hotovo
a teďka budou pokračovat dál. Takže k výmluvám o tom, že chcete zlepšit přístup voleb, to už jsem hovořil. A tak, SPD má v programu přímou demokracii. A věříme, že v konečném důsledku je výhodná pro všechny. Jak jsem již zmínil, prosazujeme zákon o referendu. A také přímou volbu a odvolatelnost politiků a jejich hmotnou odpovědnost. Jsme jedinou stranou v parlamentu, která prosazuje referendum také o mezinárodních závazcích České republiky, tedy například o vystoupení či setrvání v Evropské unii. Mám tedy pro vládní koalici výzvu. Prosazujete korespondenční volby, přijímání migrantů, euro, Green Deal a další negativní nápady. Tak pojďme vyhlásit na toto témata referendum. Pojďme vyhlásit na toto témata referendum, tak jak dlouhodobě navrhuje SPD, a zeptejme se občanů. Udělejme referendum, ať rozhodnou ti, kteří ty volby mají rozhodnout. To jsou občané. To je jediné legitimní řešení. Návrh zákona o referendu z pera SPD tady ve sněmovně leží již několik let. Takže stačí, když pro něj vy ostatní, včetně hnutí ANO, budete hlasovat a referendum může být ve velmi krátké době. Ukažte lidem, že stejně jako SPD podporujete skutečnou demokracii. A dodám, že Česká republika je poslední zemí v Evropské unii, která nemá přijatý zákon o celostátním referendu. Někteří z vás si možná vzpomenou na zakladatele našeho státu, na prezidenta Masaryka. O demokracii a o tom, jak to viděl prezident Masaryk, o tom ještě hovořit budu, k tomu se ještě dostanu. To ovšem bude až další pozdější fáze. Co by vám dnes asi řekl? Byl striktní zastánce švýcarské přímé demokracie, byl mimo jiné zastánce suverenity našeho státu a v jejím jménu rozbil nadnárodní rakousko-uherskou pseudofederaci, která utlačovala desítky státoprávních národů. Masaryk, který tuhle zemi vybudoval na základě práva na sebeurčení, které vy popíráte, by řekl: lid této země rozhoduje, tak, jak to říká i naše ústava a i přirozené lidské právo. Takže když shrnu, co jsem zatím v úvodní hodině řekl. A jak říkám, stále hovořím o úvodní fázi. Hnutí SPD korespondenční volby navržené stranami Fialovy vládní pětikoalice dlouhodobě odmítá. Protože je návrh v rozporu s ústavou České republiky, kde se v článku 18 uvádí, že volby, cituji, se konají tajným hlasováním na základě všeobecného, rovného a přímého volebního práva. Volič tak podle dikce ústavy musí svůj hlas sám vložit do prázdné obálky ve volební místnosti za plentou, aby bylo jasné, že není nikým ovlivňován. Toto však vládními poslanci navržená korespondenční volba neumožňuje. Takto pojatá korespondenční volba je v rozporu s ústavou České republiky. A zároveň by znamenala konec demokracie, protože popírá tajnost a rovnost volby. Současně přináší nebezpečí rozsáhlých manipulací
a volebních podvodů při sčítání hlasů. Princip tajné volby sebou mimo jiné přináší i to, že nikdo nemůže nějak zkontrolovat, jak jsme volili. A nejde jen o to, že to stěžuje obchodování s hlasy a uplácení voličů, protože nikdy nezkontrolujete, jak volili, ale také to omezuje šanci voliče vydírat nebo dokonce za nesprávnou volbu trestat. No, včera jsem byl v pořadu CNN Prima a právě na to téma, kde se to diskutovalo, a zaskočili mě tam nějaké, přeci jenom zaskočil mě tam jeden argument, kdy, nebo možná to bylo v jiném pořadu, protože jsem vystupoval ve více médiích, kde někdo říkal, že paní Pekarová Adamová argumentuje tím, že ta tajnost volby je prý v pořádku, protože obálka s volebním lístkem a pak ta obálka s tím identifikačním lístkem budou ve dvou oddělených obálkách. A že přesně ta tajnost je v pořádku. No tak to trošku, já jsem věděl, že paní Pekarová Adamová není kompetentní vůbec, ale jako to zaskočilo i teda mě, protože ta tajnost té volby přeci vůbec z hlediska těch kritiků, těch ústavních právníků a dalších odborníků nespočívá v tom, že obálky jsou odděleně. Ano, ty tam jsou odděleně na rozdíl od senátního návrhu, kde to problémem bylo. Takže, ale že tam ty lístky, ten identifikační lístek a volební lístek, ten návrh vládních senátorů, co tady ležel 2 roky, tam už vládní koalice naší vyhodnotila, že to je už úplná blamáž, že to je úplný paskvil, že tam skutečně v tom senátním návrhu, který tady doteď leží ve sněmovně, návrh ze senátu, který ovládá Fialova vládní pětikoalice, bylo, že poté, co tou korespondenční volbou ten občan žijící v zahraničí odvolí, tak to dá do jedné obálky, kde teda jsou společně ten identifikační lístek a ten volební lístek, takže lze dokonce identifikovat to u volební komise, konkrétně občana s volebním lístkem, takže kdo jak volil. Takže to samozřejmě byla už úplná blamáž, to už byla Severní Korea v uvozovkách, jo, nebo nějaký totalitní režim, ale to jste tady v tom vašem poslaneckém návrhu oddělili. Ale ta tajnost té volby přeci spočívá v tom, o čem já hovořím, to je neuskutečné. Já jsem opravdu stačil zírat, jak předsedkyně poslanecké sněmovny, jeden z těch nejvyšších ústavních činitelů vůbec, takhle, může takhle nekompetentně hovořit o jejím vlastním vládním návrhu. Ta tajnost přeci spočívá v jiném momentu, v okamžiku té volby. Jo, to znamená, že teď je to tak. A jo, a to je ten argument, to jsem taky zaslechl. Přeci lidé konzultují svoji volbu s rodinou. No ano, to je v pořádku, proč ne? Ale nikdo přeci, ale ta tajnost je v tom momentu té volby, že je ten občan za plentou. Takže ani ta rodina, ani ty příslušníci neví, jak on ve skutečnosti volil, protože tam už byl sám. To je ten tajný moment. Takže i tyhle ty argumenty, že lidi konzultují v rodině, koho budou volit, to je v pořádku, proč ne? Já vůbec nechápu, jak takhle nekompetentní vládní koalice tady může vládnout. Že ani ty zásadní, já nejsem právník, ale ty zásadní to právní minimum prostě mám, abych prostě jasně odlišoval jednotlivý kroky a abych to dokázal prostě posoudit. Tady vidím, jak předseda poslaneckého klubu Cogan z hnutí STAN kroutil hlavou, no tak jestli souhlasíte s paní Pekarovou Adamovou, tak pořádku, já vím, že souhlasíte, ale spíš by mě zajímalo už této souvislosti, pane předsedo, jak já jsem tak, když před chvílí se tady, myslím, nebyl. Prosím, prostřednictvím. Ano, prostřednictvím, paní předsedající, děkuji. Když vás tady vidím, předseda poslaneckého klubu STAN, pan Cogan, z Nové Paky, tak paní vaše poslankyně napsala včera na sociální sítě, pane předsedo Cogane, prostřednictvím paní předsedající, když už teda jste tady kroutil hlavou a aktivně jste se zapojil teda do mého vystoupení, tak ona napsala, cituju, chtít referendum v zemi, kde se rok od roku mediální gramotnost obyvatelstva zhoršuje, mi nepřijde jako rozumný nápad. Já nemluvím o tom, já vím, že nechcete referendum, ale mě zajímá ta pasáž, kde vaše poslankyně Pavla Pivoňka-Vaňková
urazila arogantně občany České republiky a udělala z nich hlupáky. Já vím, že je to stanovisko zřejmě i hnutí STAN, protože já vaši aroganci znám, jako vás hnutí STAN, ne všech, pravda, jo. Není to zase, paušalizovat to nelze, protože třeba ne všichni jste tací, ale každý, ale chci jenom říct, že jako, jaký na to máte názor, by mě zajímalo, a po mém vystoupení se můžete přihlásit na faktickou poznámku, takže můžete jít i hned to komentovat, jsme v obecné rozpravě. To hodnocení paní poslankyně, jak hodnotí gramotnost občanů České republiky a jak se tady negativně hodnotí gramotnost občanů České republiky. A z toho vyplývá, že prostě paní poslankyně sama o sobě má pocit, že ona gramotná je, což bezesporu, ale proč teda hovoří o občanech České republiky, že oni jsou méně gramotní než paní poslankyně v podstatě, která to tady hodnotí. Jako, mně to připadá velmi urážlivé vůči občanům, takže bylo by zajímavé slyšet, co si o těchto, řekl bych, pohrdajících vyjádření vůči občanům myslí, když už tady pokyvoval pan předseda poslanec klubu STAN Cogan z nové paky, tak co si o tom vlastně myslí. Tak zatím je to jenom mlčení, ale myslím po tom včerejším vyjádření, teď se vyjádřit ještě nemůžete, ale to by nás zajímalo. Jo, to by nás zajímalo, ale já vím, jak to je, že předsedou vaší strany je Vít Rakušan a jako tu aroganci vidíme, že jo, ten dokonce, když jsem na to koukal, tak protože se mě na to ptali média, tak jsem si tam musel kouknout ke své nechuti, protože já nechci ztrácet čas prostě blbostma, ale to video, které natočil předseda hnutí STAN Vít Rakušan, o tom, jak se tam navezl do premiéra Fialy, no tak co na to říct, no? Jako normální lidský hodnocení, tohleto je podrazák a křivák. Jo, samozřejmě. Ale spíš se divím, že se to ODS nechá líbit. Protože takovýmto způsobem, přitom je to první vicepremiér Fialovy vlády, to znamená, hnutí STAN je plně odpovědné za celou politiku Fialy vlády. A takovýmto způsobem podrazit a pošpinit koaličního partnera a zesměšnit ho a degradovat ho, předsedu ODS a premiéra Fialu, ze strany jeho druhého nejsilnějšího koaličního partnera, to chce opravdu silný žaludek. Hnutí STAN takovýmto způsobem podrazit vlastně a vrazit kudlu do zad premiérovi vaší koalice. Jo, takže samozřejmě na tom videu bylo pozoruhodné to, že se pan předseda Vít Rakušan, ministr vnitra z hnutí STAN, přiznal k tomu, že to 2 roky dělají ve vládě blbě. To byla zajímavá sebereflexe, ale samozřejmě výsledkem té sebereflexe by měla být demise a odchod z vlády, když v tom videu přiznáváte, že to děláte 2 roky blbě. No, ale to by už nebyl pan Vít Rakušan, protože už jsem o tom hovořil, výsledkem toho videa není demise a odchod, když přiznal, že 2 roky to dělá špatně, blbě, ale byl to útok ještě na vaši koaliční ODS, kde jste bodli kudlou dozad ještě premiéra Fialu a koaličního partnera z ODS, což jako samozřejmě já si přeju odchod vlády, té vaší vládní pětikoalice, ale tohleto jsem teda koukal, jakým někdo může být křivákem teda a podrazákem to teda, a to i mezi svými partnery, teda i mezi svojí vlastní, mezi svými koaliční partnery, to je opravdu nevídaný, musím říct. To je nevídaný a potvrzuje to, co jsem si myslel. A vůbec se nedivím vysokým politikům ODS, že se proti Vítu Rakušanovi vymezili. Jo, protože to je hodně neférový přístup ze strany Víta Rakušana, ale tak my to známe, ten jeho neférový přístup. My se tady s tím potkáváme celou dobu, s tímhletím charakterem, ale
už to přesáhlo dokonce i vůči koaliční ODS, STAN ODS v koalici, tak to bylo opravdu pozoruhodné. Takže vy si to tam určitě nějak vyřešíte a uvidíte a uvidíme, jak si to tam vyřešíte. Takže chtěl jsem jenom říct, že samozřejmě ten princip toho, jak vy to podáváte, ten zákon o korespondenční volbě, ten prostě porušuje všechna, porušuje ty zásadní ústavní pravidla. Zaslechl jsem zvláštní argument, že co je někde ve světě běžné, je dobré. Když budu hodně sarkastický, což je, taky slyším ten argument, slyším ho i od provládních médií, a ne všichni jsou provládní, znovu zdůrazňuji, ne všichni jsou provládní, a ne všichni zdaleka novináři a redaktoři jsou provládní, jsem zjistil. Jo, naopak je spoustu novinářů zcela korektních a zcela slušných. Ale všiml jsem si u těch opravdu echt provládních, to jsou takový ty menší weby vesměs. No, je tam i jeden velký web provládní Seznam zprávy, to samozřejmě. Ale zaslechl jsem argument někde opakovaně, že co je někde ve světě běžné v souvislosti s korespondenční volbou, že je dobré. Tak už jsem hovořil o tom úvodu, kdy že v každé té zemi, kde je ta korespondenční volba, je ta úprava určitým způsobem jiná a jsou tam v každé zemi i logicky jiná ústava. Takže to, že někde něco je, tak to má být i tady, se stejným názvem, ale obsah je jiný, tak na tento argument mě překvapuje, že na to někteří komentátoři, takhle, rozumný, vyvážený komentátor by na tento argument nemohl naskočit, že se podívá v úzovkách do střev toho zákona vždycky a podle názvu nemůže soudit, že je podobný nebo stejný název. Ale přesto je vidět, jak někdo prostě jenom vidí, řekne jasně, kolem svým volba a je mu úplně jedno, že ve skutečnosti to všude jinak, i ty ústavy jsou jiné. Takže bezesporu jinde to je v souladu s ústavou, ale ten váš návrh prostě není v souladu s ústavou. Jo? Proto prostě s tím tady nesouhlasíme. No a když budu hodně sarkastický v souvislosti s tímto vaším argumentem, tak můžu říct ano. Je běžné, že v zemi nejbližšího spojence vlády USA schazují homosexuály za trest z mrakodrapů a ženy obviněné z nevěry umlátí kameny. Jakkoliv to nevadí vám v české vládě, ani bruselským obhájcům lidských práv. Ano, je to v některých muslimských zemích běžné, ale pro nás jsou tato zvěrstva nepřijatelná. Německo odmítlo jaderné elektrárny, ale pro nás je zdražování elektřiny a tepla jen pro vyšší zisky bruselské lobby opět zcela nepřijatelné a nemorální. A protože všichni přijímají Green Deal, jenže oni to nejsou všichni, to jsou bruselské elity, co proto souhlasili, tak a samozřejmě česká vláda proto také souhlasila, minulá česká vláda, ale my jsme vždycky byli proti, tak je to dobré. A protože si vedení celé Evropské unie za souhlasu stran Fialovy vlády odsouhlasilo přijímání afrických a islámských migrantů, tak my taky? To je argument? Jo? Když někdo skočí z okna, tak já mám skočit taky? Mimochodem s oblibou mi toto říkala moje maminka, abych to nedělal. Když někdo skočí z okna, abych taky neskákal. Je to úsloví. A teďka najednou se nám tady snaží někteří lidé se nám snaží, politici vládní pětikoalice a některá média, podsunout názor, že to, co někde je, že tedy má být automaticky, protože je to dobré, tak to má být automaticky i tady, nehledě na obsah toho, o co se vlastně jedná. A zdali je to vůbec stejné, jako je v těch jiných zemích, což není. Pro někoho je standardní přepadat cizí země,
a bombardovat nevinné civilisty. Ale pro nás je i tato, jinak ve světě běžná praxe, opět zcela zásadně nepřijatelná. Korespondenční hlasování, jak víme, způsobilo největší krizi důvěry v demokratičnost a spravedlivost voleb v USA v celých jejich dějinách. Frustrace lidí z toho, že jsou obětí gigantického volebního podvodu, vyvrcholila bezprecedentním útokem občanů na sídlo amerického parlamentu. Korespondenční hlasy zvrátily v USA výsledek voleb ve prospěch kandidáta demokratické strany Bidena. Korespondenční hlasování umožnilo, aby 10 000 dobrovolníků z různých neziskovek pomáhalo v úzovkách volit menšinám, často negramotným lidem, kteří neumí psát nebo neumí anglicky, a vybrat jim správného kandidáta. Tady u toho momentu se ovšem musím zastavit. Protože tento moment obsahuje i totiž návrh, vládní návrh, váš návrh zákona o korespondenční volbě. A to je mimořádně nebezpečné a je mi, jako mrzí mě, že přes veškerou snahu, musím pochválit média, máme možnost se na to téma vyjádřit, ale nezaznívá žádná skutečně, abychom se mohli vyjádřit v nějaké větší diskuzi a rozebrat to opravdu dopodrobna. Já vím, že ten prostor není v médiích takový. Ale je to škoda, protože ten váš návrh zákona obsahuje řadu pasáží. Opravdu je jich tam řadu. On sice není tak dlouhý, ten zákon, má asi 13 stran plus důvodová zpráva. Ale je tam řada věcí, které jsou opravdu úplně neuvěřitelné a ohrožují demokracii v České republice, ohrožují přímo náš vůbec systém volební, úplně pilíř demokracie. A já se zastavím zrovna u tohoto momentu, který jsem hovořil, co se stalo v těch volbách ve Spojených státech. A budu to aplikovat na váš zákon hnedka. Protože vy tam píšete, v tom vašem návrhu zákona o korespondenční volbě, že tu žádost o ty dokumenty pro korespondenční volbu nemusí podávat pouze ten volič, nemusí to podávat pouze ten volič, ten občan, ale je tam druhá varianta, že tu žádost může podávat i v zastoupení na základě plné moci třetí osoba. To tam přímo je napsáno v tom vašem návrhu zákona. Slyšel jsem argument, že to má usnadnit to, když někdo bydlí daleko. No, znovu říkám, když si přečtete stanoviska ústavních právníků, tady jde o to, aby to bylo z ústavu, aby nebyly volby zpochybňovány. A ten váš návrh může způsobit situaci, kdy v zastoupení, kdokoliv v zastoupení na základě plné moci, neziskové organizace, třetí osoba, no prostě kdokoliv, prostě žádá o volební lístky, respektive žádá o dokumenty k tomu korespondenční volbě. Tento člověk nebo taková organizace to se tím pádem automaticky dostává logicky i k podpisovému vzoru toho člověka, protože ta žádost je s úředním ověřeným podpisem. A potom je tam další fáze v tom zákoně napsaná, že tedy ten volič potom dává do obálky ten volební hlas a pak ho dá do další, do té doručovací obálky a tam je podepsaný identifikační lístek. No a kde je teda, jaká je teda, když o té tajnosti volby, že není vůbec zaručena, už jsem hovořil, o tom hovoří ústavní právníci, hovoří o tom prostě i samo ministerstvo vnitra o tom hovoří a píše to ve své zprávě. Ale jaká je teda garance toho, že do toho volební, do té obálky to vloží ten volič? Žádná, ano. Dokonce i ten identifikační lístek může podepsat v podstatě ta osoba, která podala tu žádost o ty dokumenty ke korespondenční volbě, že se už se dostane k tomu podpisovnímu vzoru. Tam ten identifikační lístek, tam už ověřený podpis být nemusí, podle toho návrhu zákona.
Takže v podstatě tady normálně může volit, odvolit a vložit do obálky úplně cizí lidi, třetí osoby. To je skandální přímo, tenhle ten návrh. To je přímo skandální, musím říct. Co to tady předvádíte? To přeci není možný tímto způsobem ohnout volby v České republice, ohnout volební zákon. To přeci nejde. A do toho ruku v ruce připomínám tu novelu zákona o státním občanství, o které jsem hovořil. Že mají dostávat občanství, můžou dostat občanství na základě jakéhosi prohlášení. To nevím, jestli jsem řekl, ale to je nějakého prohlášení. Jo, jakéhosi prohlášení a čtvrtá generace potomků českých občanů, kteří emigrovali někdy před desítkami let, mnoha lety emigrovali, Bůh ví kam, do Ameriky, zahraničí, kamkoliv. Takže samozřejmě to je šílený návrh. A já znova zopakuji, že jsem podal jménem SPD hned v úvodu svého vystoupení návrh na zamítnutí vašeho návrhu v prvním čtení a tím pádem se bude o mém návrhu jménem SPD hlasovat. Ještě v rámci prvního čtení se bude hlasovat o mém návrhu na zamítnutí tohoto zákona. A já myslím, že už jenom tyto momenty, které tady popisuju, že by se měla opravdu zdvihnout celá česká veřejnost, komu na tom samozřejmě záleží, je to samozřejmě záleží na každém, ale minimálně bych chtěl poprosit média, kterým jde o demokracii a o to, aby se tady nespochybňovaly demokratické volby a nerozkolísal se náš volební systém, tak aby otevřeli debatu na toto téma, co ten zákon obsahuje, protože to přeci nemůžeme, nehledě na to, kdo je za jakou politickou stranu, i kdyby bylo po volbách, i kdyby teoreticky, hypoteticky bylo SPD ve vládě, tak my nechceme dělat volby v tomto prostředí na základě takového zákona, kde potom náš volební výsledek bude potom spochybňován, protože bude spochybňován na základě takto vágního zákona a na zákona, který umožňuje tyhle ty věci. Když to se týká i nás, všech, i budoucích stran. Tam potom někdo to spochybní někde v zahraničí, někde, kde my jsme ani nikdy nebyli. Lidi, kteří ani tady nikdy nebyli, ani neumí česky, dojde tam k takovýmhle šarádám, nějakým machinacím, někdo to dá k soudu a spochybní se celý volby. To přeci nemůže, to ani my to nechceme, jako, protože my, když se dostaneme do té situace, bychom dostali, tak to, aby vůbec člověk nemá jistotu vůbec ve standardní průběh voleb. A to nehovořím ani o tom, že v tom zákoně jsou ty takzvané zvláštní volební komise, který dneska samozřejmě, ta takzvaná zvláštní komise, když to vysvětlím pro veřejnost, tak se nazývá volební komise na těch ambasádách, na těch zastupitelských úřadech, protože, a proč o tom hovořím? To je taky problém, jo, to sčítání hlasů. Jo, a tady neobstojí u voleb z hlediska přeci zákonů a ústavy argument, to tam nějak bude, nebo nějak to je, a já nevím, už to tady je a takovýhle. Přeci ty volby jsou tak klíčový, proto jsou taky v ústavě definovaný, že to musí být úplně nespochybnitelný prostě instrument, do kterého se má minimálně zasahovat, mimochodem Aleš Gerloch, profesor, o tom taky hovoří ve svém vyjádření, protože se pak rozkolísá ten volební systém a můžou tam být pochyby. To je zásadní věc volby. Zásadní, to je možná jedna, to je skutečně kromě více peněz pro občany, bezpečí a spravedlnosti, což je program SPD, je to prostě ta nejzásadnější věc, kterou tady vůbec probíráme. Jo, proto se tomu taky tady šířeji věnuju a je potřeba diskutovat. Takže zpátky k té volební komisi, protože volební komise v rámci České republiky, tak ty jsou složeny ze zástupců různých politických stran nebo různých názorových proudů. Takže tam dochází k vzájemné kontrole ke sčítání hlasů. Pochopitelně, přirozeným způsobem. Ale ty
Takže tam názorová nějaká pluralita, je tam možnost vzájemné kontroly, samozřejmě i lidem na to pocitově, logicky z tohoto vychází, že ti lidi, protože mají různé názory, podporují různé strany, tak samozřejmě potom jim záleží na tom, aby se nemanipulovalo to počítání těch lístků volebních, takže na tomto principu je to logicky založeno. A správně. No jo, jenže v případě těch voleb v zahraničí, tak v současnosti ano, těch pár hlasů v uvozovkách ve srovnání s tím množstvím hlasů v České republice, tak sčítají takzvané zvláštní volební komise, což jsou pracovníci ministerstva zahraničí. A samozřejmě, protože na ambasádách pracují pracovníci ministerstva zahraničí. Takže tam vůbec není zaručena samozřejmě ta názorová pluralita, ty lidi spolu samozřejmě, je tam pár lidí, kteří spolu pracují léta, můžou mít podobné stejné názory. Navíc ministerstvo zahraničí má politické vedení, jsou to Piráti a náměstci jsou za Fialovou vládní pětikoalici všichni. Takže ten pracovník může mít potom i třeba pocit, třeba se může cítit samozřejmě pod tlakem, co když se dopadne tak, že to sčítání na té ambasádě zrovna bude ve prospěch opozice a podobně. Takže to jsou všechno věci. Tady nemá smysl rozebírat, jestli může být takový tlak nebo ne. To z hlediska těch voleb a ústavy vůbec je irrelevantní. Ta situace musí být taková, aby vůbec nedocházelo k takové situaci. Aby vůbec jsme o tom tady nemuseli hovořit. Aby nebyl nikdo pod žádným tlakem. Vůbec ta diskuze, jestli ano nebo ne, to už je špatně v případě voleb. Takže samozřejmě to, že to teď platí, abych hovořil o tom, proč o tom mluvím, taky jsem zaslechl ten argument. Ale ten je samozřejmě hned vyvrácen. Že to platí teď u té možnosti hlasovat občanům, českým občanům v zahraničí, kteří mohou i dnes hlasovat samozřejmě, je to, a my proti tomu nic nemáme, mohou hlasovat na českých velvyslanectvích a na konzulátech, tak samozřejmě tam to sčítá ta zvláštní volební komise, ale to je minimum hlasů ve srovnání s tím objemem hlasů, který je v rámci České republiky. Proto je vyhodnoceno, že to je ústavně konformní. A nikdo to nerozporuje. Ale v okamžiku, že na základě vašich zákonů dvou, to znamená, je to zákon o korespondenční volbě, a novela zákona o státním občanství, by se to najednou týkalo 100 000 občanů, tak samozřejmě tady vzniká paralelní v podstatě sčítací mechanismus, kdy tady vzniká celá paralelní obrovské množství sčítaných hlasů, které nejsou sčítány volební komisí, která je v podstatě nezávislá. Ta zvláštní sčítací komise není garantovaná její nezávislost, jako u té běžné volební komise v České republice. No není prostě, že jo, není, je to jasné, už jsem to hovořil a říkají, samozřejmě na to poukazují na to i lidé, kteří to komentují. Je to tak. Je to prostě tak. Jo, takže samozřejmě to je taky úplně špatně. Protože tady vznikne úplně zcela signifikantní, zcela prostě už viditelné množství volebních hlasů, které budou sčítány volební komisí na základě jiného principu. A tady je také samozřejmě to problém. To je velký problém tohleto prostě. A tahle ta volební komise, ta zvláštní volební komise, která dnes sčítá pár hlasů, tak na těch jednotlivých ambasádách třeba a tak dále, tak vlastně i v tom návrhu zákona se pracuje s pojmem neplatné volební lístky. Jo? A teď vlastně další moment, takže tady, což je otázkou diskuze, diskutují na toto téma, neplatné lístky, zneplatněné lístky v České republice i mnoho voličů, já už jsem se s tou diskuzí setkal několikrát, právě proto je strašně důležitý, že ty volební komise jsou složeny z různých politických stran,
protože spoustu voličů má obavy, že právě když tam jsou zástupci, by byly jenom nějaké strany, protože žádné ani té největší politické straně se samozřejmě nepodaří obsadit všechny volební komise v České republice, protože není tolik lidí prostě těch volební komisí. Teď to z hlavy nevím, ale tuším, že jich asi 13 tisíc, nebo těch volebních místností. Teď to z hlavy přesně nevím. A prosím vás, pane ministře, kolik je volebních komisí? Já už o tom mluvím, jestli to nevíte z hlavy. Jo, taky nevíte. No, tak v pohodě, já taky nevím. No. Takže, jako, ale myslím, že je to 13 tisíc, ale tak když už je tady pan ministr, tak to má na starosti. Zapeklitá otázka se ukazuje. No, ale tuším, že je to 13 tisíc volebních místností, nebo 13 tisíc pár stovek volebních místností, že to je tuším. Takže to by znamenalo prostě tento počet volebních komisí. Takže to je zajímavá informace, tak když taky si mi to tady pošeptáte zezadu, tak to... Jo, děkuju. Jo, tak. V každém případě platí, protože teď mluvím o tom zákonu, že vlastně tady vznikne zcela opravdu už značné množství, které může skutečně ovlivnit z tohoto pohledu volební výsledky. Mluvím o těch sčítaných hlasech, o tom sčítání teď mluvím, protože o těch jiných momentech to už jsem rozebral v jiný pasáži svého vystoupení a ještě budeme ještě o tom mluvit, které jsou sčítány jiným způsobem. A teď, když jsem u těch neplatných lístků, no tak pochopitelně, ta diskuze probíhá a já už jsem ji zaznal mnohokrát, že lidé mají obavy, že když tam nejsou zastoupení lidé z různých názorových proudů, různých politických stran, takže někdo třeba může vzít propisku z volební komise, udělá jenom škrt přes ten volební lístek a z neplatního. A nikdo vlastně nevidí, kdo to udělal, jak to udělal. A tak dále. Jo, nebo tam prostě roztrhne ten volební lístek, jo, a tak dále. Jo, prostě to už jsou všechno věci, které jsou nepřijatelné, aby vůbec jsme měli takové obavy, že k tomu něco dochází. A teď si vemte, že bude zvláštní volební komise, která v podstatě není složena logicky ze zástupců politických stran. A teď najednou nebudou sčítat pár hlasů, ale budou sčítat třeba 100 000 hlasů. No tak to samozřejmě je problém. Je to problém, který podstatně narušuje důvěru občanů ve volby. A už narušuje ten váš zákon důvěru občanů ve volby. Ne, že bude narušovat. Už to narušuje zásadně. Podívejte se, prosím, pod diskuze, pod mými statusy. No, vidíte, tak děkuju, pane ministře. Takže volebních místností je v České republice zhruba 15 tisíc. No, tak jsme měli plus minus, je jich prostě tolik, tak ten odhad zase nebyl úplně tak mimo, protože viděl jsem, že to je kolem přes 10 tisíc, že to opravdu hodně, jo, to by člověk ani nečekal, že jo, že bych řekl, že volebních místností může být míň, ale opravdu je jich hodně. To znamená, takže zajímavá informace i pro budoucnost, až o tom někde zase budeme mluvit. A takže i to zneplatňování těch lístků, kde to není vlastně pod tím dozorem volební komise, kde teda volební prostě přirozená kontrola, tam dochází, tak to taky se na to ptá a už jsem zaznamenal ty dotazy samozřejmě od veřejnosti, co vlastně, jak to vlastně teda probíhá, jaká je garance toho, že jsou zneplatněny skutečně ty volební lístky. Jasně, tam je to sice napsané, že se to někam ukládá takhle, ale za A, občan se nikdy nedozví, který volební lístek byl znehodnocen, nebo pardon, označen za neplatný, to se ten občan nedozví, tak jak potom má dopátrávat, který, jestli jeho volební lístek byl znehodnocen nebo ne. A od toho je tady právě ta volební komise složená z různých zástupců různých politických stran, aby tento moment se v podstatě minimalizoval. Ale tento moment vlastně v tom vládním návrhu a poměrně zásadní moment opět není ošetřen. Není. Naopak. Je zlehčen a naopak umožňuje tuto situaci. Takže prostě ten zákon je špatně úplně. Jako nezlobte se na mě,
ale to je tak špatně napsaný zákon, jo, to je prostě neuvěřitelná věc. Jediný posun v podstatě, který je tam oproti tomu proti tomu senátnímu návrhu, který taky podali vládní senátoři, je to, že teda se to vkládá do dvou obálek. Že předtím tam to bylo u toho senátního do jedné obálky, takže tam to bylo úplně, k tomu jsem hovořil, to bylo úplně neuvěřitelný, že jo. Tam dokonce jste připustili možnost identifikovat voliče s volebním lístkem, což asi už, to už snad by ani ten ústavní soud nemohl vůbec už tohle to akceptovat a evidentně vám to bylo jasný, proto. Ale chtěli jste to tady předkládat celý dva roky, tenhle ten zákon. Teďka jste přišli s tím poslaneckým, že aspoň tento moment je teda, tam prostě není. Jo, ale samozřejmě je to jeden z mnoha dílčích momentů, který vůbec jako v principu ve finále ten princip jako celek nějakým způsobem nemění. Ale můžeme se vrátit do Evropy. Mluvil jsem o situaci, ke který došlo v USA. Francie v minulosti korespondenční volby zrušila z obav před manipulacemi. V Rakousku museli být v souvislosti s korespondenční volbou dokonce prezidentské volby anulovány. Rakouský ústavní soud v roce 2016 zrušil výsledek druhého kola prezidentských voleb kvůli nesrovnalostem při sčítání korespondenčních hlasů. Podle svědectví z volebních komisí byly některé hlasy sečteny ještě před stanoveným termínem pro otevření obálek. V některých případech navíc obálky otevírali lidé, kteří k tomu neměli oprávnění. A těsně před konáním druhého kola rakouských prezidentských voleb se objevil další skandál, a to s vadnými obálkami pro korespondenční hlasování. Tady už jsem zase zaslechl argument. No jo, ale to se týkalo vnitrostátní korespondenční vole. No ano, ale přeci tady ten princip toho, kde byla ta závadnost, byl jiný. Bylo to kvůli korespondenčním volbám za A, kvůli obálkám, jo, ten skandál, co jsem říkal předtím, před konáním druhého kola, to bylo, co se týká, že se nějak špatně zalepují obálky. Že jo, že ty obálky nějak špatně lepí. Takže opět je to způsobeno, jo, pan předseda poslanec klubu Stan Cogan teďka kroutil hlavou, ale nemáte pravdu, mě to šokuje, že jste právník, že kroutíte hlavu, když mám pravdu, nezlobte se na mě, protože ten problém byl plně v souvislosti s korespondenční volbou a to, že ty obálky, oni zjistili, že nějak špatně lepí, že jo, jo, že se tam nedolepují, neboli kdyby ta korespondenční volba nebyla, tak k tomuto problému ani nedojde a nedojde ke zpochybnění v tomto momentu těch voleb, takže proč kroutíte hlavou, když to tak je? No tak je to spíš tím, že prostě nejste informovaný. Je to přesně tak. Je to přesně tak. Takže, ale proč o tom hovořím? Všimněte si, že já v tom svým vystoupením vůbec nějak zásadně neargumentuju tou Francií, Rakouskem a tak dále, protože zase v jiných zemích to je, ale jinak samozřejmě s jinou ústavou, že se soustředím na rozbor, podrobný rozbor toho vašeho návrhu zákona. Ale tady ten rakouský argument, já tady říkám, a to je to, o čem musíme hovořit a o čem to, že ta korespondenční volba, a o tom už ani v tom zákoně není ani řeč, ale tak proč by taky byla o kvalitě obálek tam řeč, ale to já neříkám, že by tam mělo být, to je blbost, že jo, aby se řešil zákon kvalita obálek, ale jenom říkám, že i tyto momenty vlastně způsobují problémy, řekl bych nežádané problémy, opravdu nežádoucí problémy, zcela nežádoucí problémy u tak závažné věci. Není to nějaká obálka, kterou tamhle někam prostě nějaká obyčejná obálka, ale i tyto problémy i v tom super vyspělým demokratickým Rakousku s kvalitou obálek vlastně tam v podstatě jsou a byly, který potom způsobili problémy v celých těch korespondenčních volbách. Takže jsou to další rizika a rizika, který bych se jakoby nerad dočkal. Protože když tady děláme na základě demokratické politické soutěže, ať na to máme teda různé názory, ale když to shrnu, tak je tady nějaká politická soutěž demokratická, byť samozřejmě, ale to teďka nebudu do toho zasahovat, protože to, jak vy jste si vyčlenili sami pro sebe na vlastní vládní propagandu, teďka ty miliony do těch červnových evropských voleb, to tady vyčlenili jste, právě tady pan ministr vnitra Rakušan, z peněz daňových poplatníků, jste zneužili veřejné peníze a platíte si z toho vaší propagaci, vaší vládní koalice. My ty peníze nemáme, žádná opoziční strana na to.
Ale vy jste si vzali peníze ze státního rozpočtu, kde děláte teď vaši vládní kampaň za peníze ze státního rozpočtu, tuším 14 milionů, že to je, teď to nemám poznámkách. Takže v situaci, kdy lidi nemají peníze kvůli vám, kvůli vaší vládě, a prostě drahý energie zdražuje všechno, tak vy ještě v úzovkách ukradnete ze státního rozpočtu sami pro sebe do svých kapes 14 milionů, abyste dělali propagaci, abyste se zvýhodnili oproti opozici. Jo, takže to samozřejmě špatně, ale chci jenom říct, že tady ty problémy s tím, s tou korespondenční volbou, znova říkám, evidentně mohou být i technického rázu, krátce řečeno. Jo, a viděli jsme to v Rakousku, při posledních dokonce prezidentských volbách, takže je to nedávná záležitost velice. Takže super vyspělá země, v podstatě má problémy i s takovou, na první pohled, banalitou. Takže neblahé zkušenosti. No a opět, a my prostě nechceme jako SPD, aby se zpochybňovaly volby, zpochybňoval volební systém. Ty lidé už jednou přijdou k volbám, jo, a my chceme, aby ty volby proběhly demokraticky nespochybitelným způsobem. Teď, když nad tím přemýšlím, tak vám to možná vyhovuje tímto způsobem, protože i z jiného hlediska chci říct, samozřejmě vám to vyhovuje, že jo, to už jsme říkali, že vám vyhovuje tady ohnout zákon a všechno, abyste se udrželi za každou cenu u moci, když vám to nejde vůbec jinak, že vám to řízení státu nejde. Ale vlastně, sice je to takový, už to už je opravdu zrůdný, ale kdyby se zpochybnily volby, tak samozřejmě při opakovaných volbách bude nižší volební účast možná. A to by vám zase možná vyhovalo některým stranám, že by si řekli, voliči opozice už tolik nepřijdou a voliči koalice, protože jste tradiční strany, které existují desítky let často, tak samozřejmě si řeknete, ono by to mohlo ty opakované volby, když tak vyjít. Když to nevám to nevíde na poprvý, tak to vyjde na podruhý. Jo, je to možný. Jako, že já bych se vůbec nedivil, kdyby tímto způsobem Fialova vládní pětikoalice uvažovala, protože vás znám, takže samozřejmě nestydíte ničeho, že jo. Takže neblahé zkušenosti zahraničí ukazují, že korespondenční volby, které prosazují strany vládní pětikoalice, sebou nesou velká rizika podvodů a manipulací. Já bych vám dal, vážení političtí konkurenti z Fialovy vládní pětikoalice, já bych vám poradil daleko jednodušší věc. Zkuste získávat hlasy lidí bez švindlu, bez lhaní a bez volebních podvodů. Stačí k tomu, abyste pro lepší životy našich občanů a pro tuto zemi začali skutečně dělat něco dobrého. Hnutí SPD je nadále připraveno bránit principy svobodných, spravedlivých, přímých, rovných a tajných voleb všemi silami a všemi zákonnými nástroji a prostředky tak, jak to určuje Ústava České republiky. Pojďme si připomenout, jak se vaše vláda dostala k moci. Ústavní soud změnil těsně před minulými volbami pravidla voleb, a to navzdory vlastním předchozím judikátům. A už vám to nestačí. A vy přicházíte s novou změnou volebního zákona před volbami. Opět přicházíte se změnou volebního zákona před volbami. Opět. Jakýkoliv podvod je vám dobrý, abyste se udrželi u koryt. Já k tomu ještě dodám, že, a říkám to pravidelně, protože to je pravda, že vy jste, tuším, jsem to někde četl, ale je to evidentně tak, nikdo to nerozporoval, že vy jste první vládní koalice za dobu samostatné České republiky, která vládne, přestože nezískala většinu hlasů voličů ve volbách. Ale to je prostě samo o sobě. By taková vláda měla mít od začátku určitou sebereflexi a určitou pokoru.
Jen to ještě dovysvětlím, protože ty volby do sněmovny byly už před 2 rokama. On totiž před 2 rokama propadl rekordní počet hlasů v historii samostatné České republiky. Bylo to cirka 1 milion hlasů občanů propadlo ve volbách, protože volili strany, které dostaly pod 5% a ty se nedostaly do sněmovny. Takže těch 1 milion hlasů se přepočítalo potom pro ty strany, které se dostaly do poslanecké sněmovny. A protože ten počet propadlých hlasů byl tak vysoký, tak to způsobilo zvláštní situaci, kdy Fialova vládní pětikoalice, všech 5 koaličních stran dohromady, nezískali při součtu volebních hlasů většinu. Ale ve sněmovně jste tu většinu získali těsně. Takže je to samozřejmě v souladu ze zákony, všechno, to je jasné. Ale vy ten fakt, ten pointa toho, co já říkám, je, že vy jste první vládou v historii samostatné České republiky, která nezískala většinu hlasů ve volbách. Teďka tady někdo kroutí hlavou, tak já budu rád, když mě někdo poučí, proto taky říkám, že si nejsem jistý u tohoto. Nejsem si jistý, někde jsem to četl, ale jestli je to za dobu celé samostatné České republiky, to si nejsem jistý od roku, jo, po roce 89 samozřejmě, o tom hovořím. Jo, ale ta pointa, o které chci říct, je, to je to současné volební období, to je pravda a tak to je, že vaše vláda nezískala většinu hlasů ve volbách občanů, to tak je, a proto byste měli mít nějakou sebereflexi a pokoru a neohýbat volební zákony a neměnit zase zákon o volbách těsně před volbami, protože volby jsou příští rok. Zase to děláte, zase chcete změnit volební zákon těsně před volbama, přestože jste nezískali minulý volba většinu hlasů občanů. To je ta pointa, o které hovořím. Zákon třeba změníte, ústavu třeba ohnete, ale volby jako takové, to se teprve ukáže, kdo ty volby samozřejmě vyhraje. Ale to, co po vás zůstane, bude jen špína a pachuť z vašich pokusů o volební podvody. To je bohužel vizitka současné vládní koalice ODS, Pirátů, KDU, ČSL, STAN a TOP 09. A nyní opět něco z kategorie Hemis na talíři. 17. ledna 2024 v italské televizi v pořadu Fuori dal Coro, který uvádí, musím říct tedy kurážně, Mario Giordano, proběhl dokument Slíhně brouků určených ve formě moučky jako přídavek do našich tradičních jídel. Dodám, že video z reportáže vám nadzvedává žaludek. Zde uvádím přesný překlad a brzy publikuji na Facebooku i video s titulkama. Takže já vám sem tam řeknu, co je vidět ve videu. Na začátku prakticky reportér je vidět již tedy ve výrobně nebo v továrně, kde jsou různé kádě a různé přepravky, přenosky, mísy s broukama a červama. A k tomu on říká, nyní je můžeme najít na našem talíři. A dotazovaný majitel firmy odpovídá, ano, pokud chcete, tak ano. Toto je, dámy a pánové, budoucnost, alespoň podle Evropské unie. Jsme v srdci Piemontu, asi 50 kilometrů odtud je město Alba, kolébka italského vína. Jedná se o produkční půdu frýských dojnic. Zkrátka Made in Italy a zde na takovém místě, kde je zemědělství ve vážné krizi a 2600 firem již zavřelo své brány, tak jsme zde a tam tedy po této řeči reportér se přivítal s tím majitelem firmy. A zde reportér pokračuje,
Od 29. prosince 2023 mohou italští výrobci, pokud mají povolení, používat moučné červy, kobylky a cvrčky pro potravinářské účely. Není to vtip ani horor. Od 29. prosince může celá Evropská unie vyrábět, prodávat a nakupovat potraviny vyrobené z mouky tohoto hmyzu. Přijeli jsme do výroben první a jediné italské farmy, kde se chová hmyz pro zvířecí a lidskou spotřebu. A zde se po této řeči reportér ptá. Uvědomujete si, že to děláte v zemi parmské šunky a bůvolí mozzarelli? A zde majitel odpovídá, ano, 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 zcela ano. A reportér s výrazem hnusu povídá, můžete mi odpustit, že to na mě dělá odporný dojem. Na videu jsou vidět opět různé červy a cvrčkové a tak dále. A majitel vypráví a ukazuje. Ty jsou samozřejmě pro dospělé, je to naprosto krotký hmyz, nekouše. Můžeme je jíst? Co s nimi můžeme dělat? Ptá se reportér a majitel farmy odpovídá. Sempre solo farina. Ok. Questo è un insetto che poi come si fa la farina di pesce? Si fa la farina di insetto. Possiamo mettere nell'impasto del ragù, possiamo mettere. A zde jste slyšeli odpověď majitele farmy, který říká, vždy jen mouka, ok, to je hmyz, ze kterého se pak stejně jako se vyrábí rybí mouka, vyrábí hmyzí mouka, kterou můžeme dát do směsi na ragu a můžeme ji dát do hamburgeru. Ano, proč ne? A tady se ptá reportér. Jak nebo nač se to dává do ragu? Ano, protože proteinový prášek můžeme dát i do hamburgeru, povídá majitel. A reportér k tomu povídá, mluvíme o tomto v zemi vína Barolo, v zemi tradic, v zemi food. Italové tak označují ve zkratce zemi, ze které pochází světoznámé recepty a vlastně je to nejoblíbenější jídlo, které odtud pochází. Na to ovšem majitel farmy odpovídá, v zemi, kde jíme žáby, kde jíme šneky, říkáte v této zemi? Ano, mluvíme o této zemi. Moje studie a můj průzkum a průzkum, který provedla všechna média, která provedla průzkum i v terénu, říkají, že 35% lidí je ochotno konzumovat hmyz na svém talíři. A v tu chvíli vidíte na videu i moderátora pořadu Fuori dal Coro, Mario Giordano, který nesouhlasně vrtí prstem a vůbec celý tento dokument sleduje se skřiveným výrazem hnusu v tváři. Podobný výraz ale mají úplně všichni ti, kteří se na toto video dívají, včetně samozřejmě i mě. Tedy jeden ze tří a na to samozřejmě reaguje reportér s tím, že tedy za něho si tím opravdu není zas tak jistý. No ale pokračuje a říká, ještě musím pochopit jednu věc, Ivane, tak se jmenuje ten majitel té farmy. Jestli jsi génius nebo blázen, jak se definuješ? No rozhodně blázen. Do řeči mu skočí reportér, a který k tomu ještě přidá jakoby poznámku, v zemi s nejlepším jídlem na světě a na to majitel farmy pokračuje, reaguje a říká, zemi s nejlepším jídlem na světě to není takové šílenství, ale je to velká výzva, protože tohle je výzva. Tak, hmyz k jídlu, reaguje reportér. Majitel farmy chce prodávat proteiny
vyrobené z hmyzu. A opět je vidět zase hmyz, červy a tak dále a ukazuje a říká zde toto jsou Tenebrio molitor. Tohle je trochu jako horor, tohle jíme, říká reportér. A odpovídá majitel, ano, ve Francii si tento hmyz vybrali jako jídlo a ukazuje se tedy na ty červy. A on opět ukazuje na cvrčky, a protože on si vybral cvrčky. To znamená, že se z toho může stát mouka, takže můžeme dělat suché těstoviny, sušenky, říká reportér. A majitel odpovídá, malé procento mouky tohoto hmyzu lze přidat, aby se zvýšil obsah bílkovin v potravinách, které normálně obsahují málo bílkovin. Se lo stomaco regge, questi cibi sono iperproteici e a impatto zero. Ma cosa stiamo cedendo in cambio di un futuro green? La verità è che non lo sappiamo. Di certo, il settore è un business. Zde jste slyšeli tedy reportéra, který říká, že pokud to žaludek vydrží, tyto potraviny jsou bohaté na bílkoviny a prý nemají žádný dopad. Čeho se zříkáme výměnou za zelenou budoucnost? Pravda je, že to nevíme. Jisté je, že v tomto sektoru se jedná o biznis. A samozřejmě je zde odpověď, absolutně. Existuje obchod, který je zaměřen na udržitelnost a do toho mu samozřejmě reportér skočí a říká, no jo, ale to je biznis přece nadnárodních společností. Na to odpovídá majitel s tím, že všechno, co vydělává peníze, prý nakonec skončí tam, že? No a reportér se ptá, jestli ho někdo oslovil nebo kontaktoval, kdo by ho chtěl začlenit do systému, jestli už to zkusili. A zde ten majitel farmy odpovídá, ach ano, ale jsme pevně přesvědčeni, že to neuděláme, protože chceme dokázat mít tento podnik jakoby italskou excelentní firmu, jako je například Parmigiano Reggiano. No a zde tedy opět reaguje reportér a povídá kubilky, cvrčci, červy jako Parmigiano Reggiano. No a vy se cílíte tedy na cvrčky. Odpověď zní přesně tak. No a zde se dozvídáme další. Takže pochopili jste to dobře. Hmyz vyrobený v Itálii láká na národní společnosti. Poslechněte si, co tomu říká manažerka společnosti. Kým jste byli kontaktováni? No a zde se uslyší velké píp, protože to se nesmí říct a samozřejmě manažerka pokračuje, že tedy byli kontaktováni pro výrobu jejich hlavního produktu té firmy, o které zatím nesmíme vědět a kteří jsou tedy lídrem na trhu s cvrččí moukou, takže o tom přemýšlejí. No a zde samozřejmě tedy i reportér upozorňuje, že jméno společnosti jste neslyšeli, ale ujišťuji vás, že je to společnost, kterou všichni velmi dobře známe. No a dál pokračuje tedy ta manažerka před 3 lety a tam opět píp, protože řekla to jméno té firmy, tedy jedná se o velkou společnost, která vyrábí maso. A zde pokračuje jedna tedy z těch vedoucích pracovnic, že... Vabbè, una grande azienda che produce carne... ha incaricato uno studio importantissimo per capire come orientare il consumo degli occidentali all'acquisto e all'assunzione di alimenti a base di insetti.
No a zde se dozvídáte tedy, že před 3 roky pak opět slyšíte píp, to znamená, že paní řekla jméno té firmy a reportér tedy říká, ano, tak je to velká společnost, která vyrábí maso. A paní pokračuje a říká, že před 3 roky teda ta společnost zadala velmi důležitou studii, aby pochopila, jak nasměřovat spotřebu západních obyvatel k nákupu a příjmu potravin na bázi hmyzu. No a zde reportér říká, takže oni chtějí prostě, aby jsme to jedli. No a na to majitel firmy odpovídá, chtějí nám dovolit, abychom mohli trochu změnit naše stravovací návyky. On řekl přesně naši vitrínu potravin, ano, takže jenom tak v té italštině to zní divně, ten překlad, ale ten smysl to dává, jsou to vlastně stravovací návyky. Takže budeme zahlceni cvrčky, červama a kobylkama. V následujících měsících se jistě zrodí mnoho dalších podobných společností, ale i rybářská návnada by se mohla brzy dostat na naše stoly. Jedná se o medové červy, jako jsou moučné červy, tak jsou ty z medu. A na to reportér povídá samozřejmě, že je zná, jelikož chodí lovit pstruhy k jezeru. A ptá se, no a i toto se dá jíst? Ten majitel farmy odpovídá, no ještě to není schválené, ale v mnoha zemích to jedí. Takže toto je reportáž, co se týče tématu hmyz na talíři, jak vidíte, tak nadnárodní společnosti se v žádném případě nevzdávají a ten hmyz nám na ty talíře prostě strkat budou. Slyšeli jste dobře, je to biznis nadnárodních společností. K tomu jenom dodám, že v Itálii je to ještě tedy trošku víc regulované samozřejmě a ty výrobky, jelikož v Evropské unii se rozhodlo, tak se nesmí zakázat, ale je tady například nařízeno, že to musí být opatřeno opravdu velkými nálepkami a vysvětlivkami, že tam teda ten hmyz je, aby to bylo okamžitě viditelné a pokud možno i prodávat na zvlášť označených místech. No, je to opravdu smutné, přesně jak řekl ten reportér, v místě, kde kolabuje zemědělství, se začíná s touto hnusotou, jinak to nazvat nemohu. Ještě dodám samozřejmě, že to zemědělství kolabuje pod tíhou evropských nesmyslů tedy, který vydává tento institut, který si hraje na Boha. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.